velkolepé oslavy vypukly o víkendu v Tlučné, která leží jen pár kilometrů od Plzně. Slavilo se tam 900. výročí obce. Tlučná má veliké výročí, oslavuje 900. výročí od první písemné zmínky 1115. Jako spousta obcí v okolí jsme patřili pod Kladrubský klášter, čili ta první písemná zmínka se váže právě na Kladrubský klášter. No a je to takové krásné, kulaté výročí. Oslavy začaly průvodem obcí, ve kterém byly k vidění účinkující lidé z nejrůznějších spolků i obyvatelé Tlučné. Na programu oslav se podílely snad všechny spolky a sdružení z Tlučné. My říkáme Tlučná sobě, takže gro toho, co tady bude, jsou děti, spolky, všechno to má vazby vždycky na obec a na Tlučnou. Diváky bavil také třeba Švejk Šraml, spousta zábavy čekala i na děti, které si mohly vyrobit šperk, malovat nebo se vyřádit na pouti. A diváci se dozvěděli i spoustu zajímavostí z historie Tlučné. Před 900 lety daroval český panovník Vladislav II. Vestelcna Kladrubskému klášteru. Tímto dokumentem se tedy začala psát historie naší obce. Když se stavěla nová škola, tak se dělal archeologický průzkum. A přitom se přišlo na to, že Tlučná existovala už ve starší době bronzové. V obci se bavily stovky lidí. Jsem rodačka z Tlučné, takže se mi to moc líbí. Je to moc krásný, líbí se nám tady. Je to tu hezký. Je tady úžasná podívaná. I když oslavy v obci skončily, má Tlučná co nabídnout návštěvníkům i teď. Například vyhlášené koupaliště, na které jezdí lidé z Plzně i dalších míst.